Je, to je krása. Ahoj, já jsem Mimi. A já jsem Líza. Pojďte si s námi hrát. Voní to tu jako jablečný koláč. Ty umíš zázraky? Ale jo. A jak? Takhle. Věci staré, pokažené, neforemné, zlomené, nehodí se všichám domů, do chodeb, sklepů, to fakt ne. Eláho? Stačí! To nedělejte! Rychle! Zacpěte si nosy! Čekáme na vás v kouzelné zahradě. Všechno tam roste a kvete. A co neroste, to zasadíme s vámi. Zavřete oči a dívejte se. Mimi, Líza a zahrada. Těšíme se na vás v kinech od 21. dubna.